je tam pohoda, takže za Plzní, jo, v západočeském kraji jako, ale na Slovensku jezdíte do Žiliny? Já zdívám samozřejmě za rodinou, navštěvujem občas rodinu, ale už je nás méněj. Už těch příležitostí. No tak nebuďte depresivní, to je furt kolagen a pak hned zase hupsnem. No, na druhou stranu už je nás to jsem méněj. Právě ještě ten kolagen nemala, vidíte. No. Ale, no ne, ale tak to Slovensko se taky mění hodně, ne? Nebo já tam vždycky jedu jednou za časem, mám takový pocit, aspoň jako v dobrým slova smyslu, že se mění. Jo. No, vy ne. Já se slyším, že Slováci tak nadávají vždycky. Vy nadáváte ještě víc než Češi, ne? No. Jo. Tak jsou temperamentnější rozhodně Slováci. No to jo, to jsou, to se ví, no. Vedia prejavit svoje emocie znatelně. Ano, tak my to neděláme, protože to zadarmo, no. Pěkně povedané. Ale ne, tak Češi jsou jako staženější, to je pravda. No, ale myslel jsem celkově to město a tak dále, tak ty města na Slovensku, já vždycky, když tam přijedu po čase, tak jsem jako příjemně překvapený. Já neskutečně, musím povedat, že jsem po nějaké dlhšej době byla nějaká svatba, no. Bohužel i pohreb. Zase jste to tam. S váma teda veselý večírek jako moc nebude, no. Ale musím povedať, že teda všade sa vždy poperu, ako vy hovoríte po česky, pobiju. No to záleží, kam jezdíte taky, za kým. Jako já jsem nezažil rvačku na Slovensku ještě. Vážně? Ne. No já jsem mezi slušný tak lidi. To jste šťastný člověk. Ale velmi se změnila Žilina. Jako já jsem fakt nepoznávala můj rodný kraj. No, ale jako v dobrým slova smyslu, že se to, samozřejmě jsou tam pořád spoustě nedostatků do všude, ale jako skvětá to Slovensko. No tak, tak ona ta výchozí ten pozice naše i vaše byla výchozí, tak hrozná, že padat už nebylo kam svým způsobem, že jo. No a co vy jste, když přijedete na Slovensko, co je pro vás tam klíčový? Co si tam první dáte, co jak jídlu? Velmi rada kapusnicu a halušky. No, to je klasika. A protože ta Žilina, my jsme vlastně v kotlině obklopeni horami. Ano. Moji starí rodiče mali farmu a mali hory, mali lyžiarský vlek. Aha. Tak já mám strašně blízko k lesom, k horám a vždy jdem na prechádzku. A když přijedete do Čech nebo do Prahy nebo to tak a dáte si jídlo, tak který český si dáte? No, tak knedlo vepřo moc nie, skoro kačku. Kačku mám rada so zelím, vašou kapustou. Abo našou kapustou, vaším zelím. Tak, no, tak ale naše kačka to taky asi ale to není až také ta tradičné. Kačka byla přivezená buchví odkud, no, no. Ale my tady kačky nemáme skoro, ale vozíme určitě, bo to bude vietnamská kačka, no. Ale keď jsme tak u toho, já vlastně varím skôr také české jedlá, většinou ten guláš, svíčko. Ano, děti to milují, potrpěj. Já taky miluju, když někdo vaří, no. A já těž by jsem byla radši, keby mi někdo varil. No ne, tak ale vy vaříte dětem? Varím dětem, protože tím, že my jsme vlastně z malého mestečka pri Plzni, ještě před, to je už fakt tých 16, 17 rokov, kedy jsem se tam pristahovala, tak tam nebylo veľa reštaurácií, alebo vlastně no, si nepamätám žiadnu. To je pravda, no, to bylo poměrně krušný, jak se mimo velký města. Dneska už to funguje daleko líp. A tohle je syn, jo? Ano, ano. A ten je taky ale dobrý. Ano, on obsadil dvě strieborné města na olympiádě dětí a mládeže. Aha, počkejte, to byla nějaká příštická olympiáda, nebo? Česká. Česká. To je jako česká malá olympiáda. No tak to, ale tak je dobré mezi těma mladejma, no. No. Takže oni možná budou v tomhletom jako se angažovat profesionálně, ne? A Daník už nějak od toho minulého roka trošku ustupuje, akoby od toho závodenia. Jo. Pripravuje se na střední školu a zahlásil, že se chce učit. Ale já no. Tak já cítím jsem občas taky doma říkal, no. Většinou, když jsem byl přepracovaný. Ale tak ono, střední škola dneska je trošku něco jiného taky, no. No, tak ono, víte, ty mladí chlapci teraz počítače, sociální sítě. Já vím, mají to hodně, to honička. Vy jste někde vlastně nemají vůbec čas na normální život, no. Jsou úplně vytoktokovaný, ale jako slepice dělají kvok-kvok a mladý TikTok. Je to strašné. Ale wow!
mají, když to chtějí, tak proč by to neměli, že jo? No dá nám to zabrať ich udržať pri športe, v prírode alebo na vzduchu, pretože... A tomu nezabrání. Stejně trend... si budou dělat, co budou chtít. Jednou budou starší než vy. Ale... Aspoň chytrejší, myslím asi, že... Ale... Protože si uvedomujem, že ty děti jako jsou... Nechte si někdy ľudia. Třeba poslat, jak vypadají jejich vzájemný gratulace k narozkám. A vy to viete? Hmm? Já potom dost jdu. To jste v životě neviděla možná. Nie. Ne, no to je hukot jako. Takhle já viděl, co si holky posílali jako přání takový, nabít mi to takový mladý kluk. On na to kouká, říkám, co tam říká, tady si holky přeju k narozkám a, nebo k svátku a pustil mi takovou sérii videí, že jsem se odpotácel, úplně vytřeštěný. Ale jako kakao a buchty tam nebyly nikde jako. No ne, ono totiž víte, co se vám může stát, že když budete propagovat tenhle tu metodu kakao, bábovku nebo co, tak se zesměšníte. To budete vypadat, že jste pozadu. Vy musíte dávat najevo, že jste moderní. A říct, co je novýho na TikToku dneska vůbec? Nebo si to pustit sama? Byla jste na TikToku někdy? No raz a skončilo to zle. Dcera mi povedala, že už radšej nemám nič tam dávat. Ne, ale jestli jste si tam projela trošku. No, radšej nie. No to musíte ráno pro TikTok. TikTok? No. Každou hodinu protáhnout TikTok. A tam je to krátký, to jde rychle. No a nekončí to, to je výhoda. Že můžete posledních 30 let dělat takhle, no. A furt, a jednou za hodinu. A zase. Jako musím uznat, že je to také velké vymílání mozgu, no. Ale vymílání jim to tam ale příjemně. Oni to mají jako lechtadlo. Rozumíte, to musíte akceptovat, no tak to jsou mladí lidi, oni žijou jinak, mají jiný zájmy, jiný potěšení. A vy s bábovkou a s kakem, to je jak když přijdete z pohádky nějaký. Tak syn se nestěžoval zatím. No to já jsem si tak, ještě aby si stěžoval, když mu nosíte furt kakao, ale... A, no... A děťom doprajem rozlet a rozvoj. A tak všetko má svůj čas. No když nechce lítat, tak on lítat nebude. Bude v hnízdě. No je tak jako teraz už toľko nechcel cestovat, ale teraz byl například 4 dny na soustředění. Jo, vyšel ven, tak to. Jo. Čili se jako protáhnul na vzduchu. To teď bude dlouho odpočívat. No, máte pravdu, už nechcel do školy. No, ne, no byl venku, se převzdušil. On je hrozně unavený, no. Neunavený? Toho bylo na něho vela. No, to je hodně, no, no, no. A oni, o tom jsou celý studie, oni jsou křehký, ty mladý, takový. Oni nějaký zápřah fyzický a psychický nemají moc rádi, nebo ho hůř snášej a tak. To musíte brát ohledy na ně právě. Musíte mít pochopení právě, protože jsou to vaše dětičky. Hmm. No. To pak vy to zvládnete, ale teď ještě u toho musíte vypadat přirozeně, že jo? To je pak to nejtěžší, nebo nedej bože, když točím komedii, tak vtipně, což jo. Je pak ještě úplně jiná liga. Ano. Ty vážné věci to jde, ale ty vážný komedie, to, jde, je, no. To je opravdu... To jsem vždycky říkal v divadle taky, když hrajete Otela 2 hodiny, 3 hodiny, 4 hodiny, to je jedno a furt je ticho a skončí to, tak můžete říct dneska velmi dobrý. A to samý s komedií a... Jako říkáte si, tak sem už asi nikdy nepůjdem, nebo tohle už nikdy zkoušet nebudem. Hmm. To je krutá disciplína. U toho filmu je to samozřejmě ještě nepříjemný v tom, že na divadle to slyšíte a musí to strašně nepříjemný, když zrovna přijedete někam do Semil třeba a nezabere to. A tak to slyšíte, ale můžete to trošku korigovat, jít těm divákům naproti, nakonec si obmotat kolem toho prstu. Vím, že to umíte, i když takhle, když mluvím zrcadla, že jsou chvaty jak na to a nakonec je jako přece jenom strhnout, no, aby, tak, aby když to... Když se vám zašprajcujou, tak ne. No, tak pokud je tam to, že jste něco v tom městě vyvedl někomu, ale... někomu odloudil manželku, no. Tak ne, pak to. Je tam pomsta, ale u toho filmu, dokud se to nesloží a dokud se to těm lidem nepustí, Tak nevíte, to nevíte nic. No. Nevíte nic a jenom se tiše modlíte, že budete mít štěstí a že jste to trefil se všema těma lidma a že to nebude jenom strašlivá ostuda. Protože všechny pozbuzuju, pojď,
pojď, protože do té komedie to musí být bez bázně a Hany. No. Do toho se musí, teďka, jak jsme dělali tu Aristokratku ve Varu, jak já jsem říkal, pojďme ještě víc než v tom prvním díle, pojďme, ať je to ta komedie toho, tak, jak jsme měli rádi dřív, ty komedie ne nic na půl huby, tak jako na civilno, pojďme to hrát, pojďme jako, dejme do toho všechnu tu energii. A tady jenom vzadu říkal, doufám, že je nevedeš do hroznýho průšvihu, protože ty herci, když vám uvěří a musí vám uvěřit, tak se vám jakoby odevzdají. Ano. Bez bázně. A teď ta odpovědnost je na mě, takže věřím, když teď to půjde do premiéry, že ty herci na to budou strašně čekat, protože do toho šli se strašnou odvahou všichni. Oni už ani nemusí, to je jedna hvězda vedle druhý. A já je tam přesvědču a dělají vyloženě blbiny, ať do toho, oni jakoby v uvozovkách nemají co získat, spíš ztratit. Na nejvýším pak řeknete, ježíš, to byla taková blbina, tyva, to jsem se zase tak nachechtal a to je ale tak ono, taková... U humoru to je vždycky, že část lidí je pobavená, část lidí ne, nebo to patří taky k humoru. Musíte přesvědčit většinu, ona pak i ta menšina většinou... Ne, ale že se nelze divit, že vždycky se najde někdo, kdo řekne, že se mu to vtipný nezdá, no tak to se nedá nic dělat. Jde spíš o to, jestli je víc těch, co se jim to líbí a tak dále. A pak, jak já říkám, pak je rodina, od tý žádnou objektivitu nevyžaduju. Ty vyžaduju, aby říkali, to bylo výborný. Tak na to máte rodinu, ne, aby vám říkali, já bych tam... No, nevím, to víte... Letos jsem točil přes 100 natáčecích dnů a máme malé děti, tak v té rodině je to o to přísnější. Vím, že našel malej syn Adam, našel v rohu, tam mám v koutě, leží v pracovně českýho lva a říkal, ty tati, co to tady je? A já jsem říkal, to je lev ve skoku. To se mu strašně líbilo, tak jsem mu tak jako jsem se pak pířil, tak jsem říkal, no to je takovej lev, to jako, to je z křišťálem, mu se to líbilo. A říkal, ale to se nedá koupit, to jako musí získat, to táta dostal za film. A maminka říkal, no jo, ale už je to dávno. No tak podívejte, to je ty dar tý ženy přivést vás zpátky do reality. Jo, jo. Ale a jak to máte s paní s tím humorem? To někdy taky bývá zajímavý. No. Jste doma prorokem s legrací? Doma, já, jo. Mm, jo, tak to má... No, tak... U nás to na tom stojí. Jako. Já jsem trošku udělal takovou netaktickou věc, že jsem doma řekl, ženě, že jsem řekl, ty moc nežertuj, od toho jsem tady já. A od té doby mám hodně příjemného kritika. Jo. To jsem ustřelil. A to já, kdybych řekl Ivance, tak jí rozesměju touhle větou. Jo. No. Tak ona by řekla, to je dobrá kravina, co říká. Ne, tak ona se nejvíc směje, když třeba malýmu vyprávím pohádky. To jako, jo. No, protože jednak to nemusí dělat ona, pak doufá, že usne Adam. Ale ono je to taky, my vám máme takový ty pohádky, to promiňte, znáte. Promiňte, jak je starý syn? No, tak já mám nejstarší, tomu je 16. Tomu mladší, jste taky? Ne. Ne, ten už má jiný pohádky, ten už chodí na ty taneční a prohání to, jak se to dá, tak je rychle na těch tanečních. A mladšímu jsou 4 roky a teď máme malou holčičku, tý je půl roku. Půl roku, já jsem tak vlastně tomu 4 čtete? Ne, většinou si vymýšlím, protože... Nebo vymýšlíte pohádky, jo? No a tak to, že jo, je to zaujalo, že jste tady oba dva takovýhle pohádkový typy. Ale je mu asi víc, ne? Je mu víc, no. Tak na kakao jsem... No on už přešel ten věk, kdy se odpoutává, už na nich zůstane. On už jako pojede ty pohádky pořád. Tam, když se v určitém věku ten chlap neodpoutá, tak už to chce celý život potom. To... Ale a problém je, že maminky bývají chvilku rády. Většinou, že se neodpoutávají, no. Ale pak už ne. No. A pak nejsou rády ty partnerky úplně, že se neodpoutávají. No, tak to bude, tak když s něj uděláte kakaový oboba potom, tak jako... Zase, když mu bude stačit jenom kakao, tak ta partnerka třeba bude ráda. Je to možný, že a nebo se najde nějaká čajová partnerka, že budou mít na tom postavený to soužití, on kakao, ona čaj, pak se to prohodí a budou to mít jako dobrodružství. Ale tak vy si vymýšlíte pohádky, to ženu baví, to jí rozesměje. No, tak jsou takový... Já se s tím synem střídám, že to vymýšlíme spolu. Aha. Takže vznikají pak takový ty věci o zelené karkulce a rychlém dinosauříkovi a tlustém tatínkovi. Jo. A takovýhle věci. Taky jsem mu zkoušel číst jednu pohádku, kterou jsem napsal jako pro film.
To už je před lety, to bylo o takovým loupežníkovi, který si řekl, že to loupežničení už málo vynáší. A tak se rozhodl, že se stane panovníkem té země. Jmenovalo se to, jak Bubuš dělal Bububu. A jemu jenom bylo hrozně divný, že se mě ptal tatínku, a proč ho nechají dělat toho krále, když je tak zlej, tak to jsem mu nebyl úplně schopný vysvětlit. No tak ono, když jsou mu 4, tak vy ale máte zkušenost s tím starším, tak si to ještě pár let užijete, pak to přestane, protože ty kuci dneska rychle zmiznou. Jako do toho svého světa, že jo. iPadu a webu a tak her. Snažím se mu nabízet stejně jako tomu staršímu jiný možnosti. A počítačové hry umíte nějaký? Ne, to já no, úplně, to nejde, to já vůbec. No. Vy taky ne? Vám asi děti nezahrajou. Děti si chtějí hrát. To já si hraju s ním, jo. Ale nepouštím. Jako kostky stavíte? Třeba. Ježiš, to máš. On je strašný stavitel. Já vím, ale chudák, jestli jenom staví kostky, tak to vypadá, že vyrůstá před druhou světovou válkou. To já se o něj nebojím. Ne. Myslíte to trošku bude dobrý. PlayStation a tak? Postupně. No, hlavně, abyste na to stačil potom, to jako trošku. No, to on mě porazí, to jsem připravený. No a to ztratíte úplně respekt, musíte ho občas vyrůbat právě. Takže tu autoritu si vybudujete u toho, že ten jeho svět jste schopný zvládnout. Androby taky. Jako začnete pomalu trénovat. Berem si to k srdcu. No, nebo... Vemte si ty začátky. Andrea Verešová ve spodním prádle a já ještě mohl udílet pokyny, co má dělat. Krásný začátky to byl. No ne, ale je vidět, že si to umíte užít, tu práci teda, no, opravdu. To jo. Já vím, že kolegové, co s ní hráli jako herecký, takže měli problémy. A že to byli veliký fešáci, že by si člověk řekl, takovýhle herec, fešák, ten jako toho nic nerozhodí. A koktali strašným způsobem teda. Jo. Co se jim stalo jako, nebo co? No, byli z toho nějaký perplex tenkrát. Tak proč jste mě neobsadil, hej, do té hlavní role? No tak když takhle vykolejíte každého partnera, to nejde prostě. Ona ho nevykolejí, ona vůbec nejde na té drati jako s ním. On je blbec na jiný koleji, hele, jako, co by ona ho vykolejovala, no tak buď to umí, nebo to neumí, no tak když je blbej a myslí si, že to bude takhle vždycky, jak je zvyklý, tak Andrej pak narazí, no. Tak, vy jste byla mis v kterém roce? To už radši nechcete ani vidět. No dobře, jak řekněte, leta zhruba. My z minulého storočia. Minulého století, no. Ale to je myš, jako nemůžete tam vybalit nějaký zvyklý takovýhle od rybníka něco. Ahoj, Runo, to nejde. To je trošku. Na totiž první, kdo si na tom hodně myslí, je ta myš, že jo. Takže vy musíte nenápadně naznačit, že se z toho taky tak úplně nepoděláte, že je myš. No to já jsem snad tak nevypadal. Ne, no, ale teďko jsem mluvil pořád o tom, že byla tam svlečená a tohle. No já jsem si uvědomil, jak hezká je to, ale zodpovědná práce. Ono celkovo modeling a herectvo není jednoduché. Vidíte, že už vás vyzliekají při kamerových zkouškách na začátku. Mně ne. To velké výzvy. Aha. Já hraju pořád v plném oblečení. Mě dávají ponožky jako a všechno. Hlavně, aby mě nekoukal kus jakýhokoliv orgánu. Možná by to taky, ale nějakou kolegyně nebo kolegu rozkoktalo, kdybyste hrál neoblečenej. Jo, to je jo. Hlavně, kdo bych to nechtěl vidět, jsem já teda. To si opravdu odpustím. Já i takhle se na sebe nedívám. A ještě tohle, no to by mě oddělalo. Protože takhle mám pořád iluzi, že jo, trošku... Jako si můžu říkat Michelangelo David, já, no, tak. Takový David s vrázkou, jako. Já to ale taky tak řeším, že když jdu ráno do koupelny, tak si před zrcadlem sundám brejle a všechno je bezvadný, poněvadž tam vidím ten neostrý obraz a si říkám, dobrý, dneska na breda. A vy jdete už ráno do koupelny? A vy jdete už ráno do koupelny, jo? Jo, většinou. Až později, jo? Dáte si to. No já se potřebuji trošku jako probrat nejdřív vůbec. Ta voda je takový kach, jako to je rychlý takový. Já se musím zbudit, protože většinou, když budu natáčení, probudím, tak je půl pátý. Já procitám. Jo, tak zvolna. Koukám. Jako miminko.
Už je zase den. A mám chuť na kakao. Tohle je hraboš polní. A nedávejte to tak za sebou, až si o to řeknu. Nedávejte to všechno najednou. To je hraboš polní tohle? Ano, a rozimní spárek. Tak. No, ale pak tam máme další. No, ale tyhle ty videa, co děláte, tak děláte s tím, že když si to lidi pustí, třeba ten úsměv solárního panelu, tak ono vás to hrozně rozesmává, že jo? Ale že si tak jako zacvičej. A co vás inspirovalo k tomu nazvat to úsměv solárního panelu? Tak mluví se o tom, že jo, je to tak jako ekologické, no tak proč lidi nepobídou? A proč takhle jako? No, tak takovýhle solární panel by nefungoval. Ne, že se vám zdá solární panel takový jako roz... No, pochopitelně, musí tam být nějaká plocha, ne? Aby jo, to... jo. Aspoň já tomu teda nerozumím, že já myslím si to. Dobře, tohle to zimní spánek, to je v podstatě na zimu. S tím stačíme do konce pořadu. Co tam máme dalšího? A oni jsou docela dlouhý, ale takhle si jako máte pocit, že by si měli... Tohle, jak se jmenuje tohle? Jo, cvičil 5 hodin denně, no, až na to umřel v podstatě. No, ale tady máte 300 úsměvů pro lepší život, to znamená pozitivní energie, dobrá nálada, to je vaše, že jo? Že jo? Jo, jo. No a tak mě řekněte, a sledujete vy ty trendy takový ty mladých, třeba ty TikTok a tohle, to sledujete to? Sociální sítě a tak? No tak. Já mám toho YouTube a žáš. Máte YouTube? Bych si přibíral TikTok, to mi ani nenapadne. Ne, ale tak oni někteří jsou z toho deprimovaný trošku, potom třeba ty mladý. Tak co byste tak doporučil jako metodu takovou nějakou domácí, že jo? Jak se zbavit deprese nebo... Tak to je velmi jednoduché. Jakákoliv přiměřená tělesná aktivita mírní úzkosti, deprese. Tohle ví, je málo který lékař tohle ví a doporučí to pacientům. Takže jeden vážený pan profesor interního lékařství od nás z Česka doporučuje, choďte na procházku se psem, i když psa nemáte. Jenom s vodítkem. Abyste si nepřipadali jako idioti. Tak. S vodítkem a košík mě může koukat z kapsy. Jako. To nehraje roli. No. Důležitá ta fyzická aktivita. No, tak tohle. No dobře, ale tak říkat mladým lidem, že mají tak chodit na procházku, oni cvičejí někdy, chodí do fitnessu a stejně pak mají depku. Já netvrdím, že fyzická aktivita vyléčí každou depresi, ale prakticky každou depresi, smutek a tak dále zmírní. Uvedl bych příklad z naší praxe. A když je člověk naštvaný, tak mu letí energie nahoru do hlavy a do rukou, čili potřeba ji stáhnout dolů. Takže jde náš přítel abstinent, byl opuštěn dámou, od které si mnohé sliboval, například teplé večeře. No a... No, to no, je přijde. A teďka teda byl bez sebe steky, tak šel, střihnul se 10-15 kilometrů přes polního běhu, vrátil se domů, vysprchoval a bylo mu to jedno. No to bych se takhle mohl ubíhat k smrti. Já ten. Bylo mu to jedno. No bylo mu to jedno ten večer, ano, měl zase, takže zase vyběh, jo. No tak s fyzickou aktivitou je to tak jako s mytím, že samozřejmě stačí se umýt jednou za rok. Myslím si, že to je kus pravdy, že vy se rozveselíte sám, ne? Tak je možné se smát sám. To jsme spolu trénovali už jednou. Ovšem samozřejmě, když se člověk směje ve společnosti, no tak ten efekt je kumulativní, že to zesiluje. Ale když jste takhle doma třeba, že jo, a přijde na vás taková smutná chandra trošku, nebo to? Já mám své rituály. No. Například, když přijdu do koupelny, tak se na sebe usměju do zrcadla. Nádherný, jak jste si sobě vděčnej za ty fóry. Doporučuji dámám. Přijdete ráno, tak trochu jako rozcuchaná do koupelny, podíváte se na sebe do zrcadla a řeknete si, sympatická za všech okolností. No, on je to tak, že žena přijde do toho a manžel se rozesměje někdy.
No, ale sympatická, to tak funguje na vás, protože vy jste tenhle samozábavný typ, vy se dovedete úplně rozpoutat, to je úplný peklo, co vy rozpoutáte se sebou, pokud jde o veselí. No, ale myslel jsem, když třeba se soustředíte na nějakou práci a nejde vám to nebo tak, tak co s tím, jako v rámci toho okamžiku? Já mám zásadu, že mám u počítače kuchyňskou minutku. Ne teda, že bych současně si něco vařil, ale mám ji nataženou na 18 minut. Po 18 minutách se musím zvednout a něco dělat. A když teda jsem, jo, a bylo by škoda to přerušit, tak si to ještě o 18 minut prodloužím. Ale nad to nejdu, z toho jednoduchého... A vy máte nějakou starou minutku, 20-minutovou, nebo co? Digitální, 1,5 V baterie. Jo, takhle. Vy máte na baterku. Hele, ale promiňte, vy říkáte, že to, když tak si jdete něco vařit, nebo co jste říkal? A vaření z toho vynecháme. Jeden náš přítel, abstinent, je programátor. A tam mají zásadu, že když do půl hodiny nevyřeší nějaký problém, tak toho nech a svěř se kolegům. A to je, myslím, velmi dobrá zásada, protože úporně se snažit... Ne, to je pravda. No to ne. A co vy vaříte si? Je to velmi exotické jídlo, nevím, jestli ho můžu divákům prozradit. Já myslím, zkuste to, je to pecka. Zkusíme. Je to exotické jídlo, které se jmenuje Eintopf. Je to joke zase. Jako. Spočívá v tom, že co mi ráno přijde do ruky, tak hodím do papiňáku a za 20 minut je to, teda v papiňáku za 10 minut je to hotový, že jo. S výjimkou fazolí. Fazole vyžadují další dobu. Ale čočka, líže. Co tam všechno dáte? Co zrovna. Dáte to povařit a pak si to dáte, pochutnáte si. Jo. A pak se malinko zasmějete a jdete pracovat. A další tip pro přítomné dámy. Kdyby náhodou si manžel stěžoval, že mu jídlo od vás nechutnalo, tak mu řekněte, to je chyba. Měl se přitom smát, nebo aspoň usmívat. No, nevím, jestli se ta žena tím neohrozí. Jako. Bylo prokázáno, že smích zlepšuje trávení. Ovšem, samozřejmě ne při jídle, protože by člověku zaskočilo, ale před jídle. No jde to taky, ale je to blbý, jako se smát při jídle. Je to i divný. Ne, to nejde. Ani dokonce ani pít minerálku nejde. Třeba s polívkou je to hodně blbý. Ne, já jsem jednou kdysi přednášel a nějaká paní se tam něco zeptala, bylo to velmi vtipné a tak dále. Tak já jsem zrovna pil minerálku, no a vyřadil mě to na 5 minut z provozu. Prosím vás.